do toho naplno, čistý striking. Na... Kolikrát si to MMA, když ti padne nějaký tvrdý knockdown, tak se to zachrání nějakým svázením, nebo soupeř na té půdě, ty to svážeš, ale myslím si, že tady u těch lidí by to byla škoda. Obrovská. Tady to bude jako... Tohle by mohlo být KO večera. No, ale na jakou stranu? Větší Matoušek tam vysvětluje ty pravidla, co se smí a nesmí. V jakém případě bude počítat, nepočítat. No a Kuku prostě najevo, aby nezapomněli na to, že je to v postoji. On sám je výborný rozhodčí v K1. Takže ideální volba. No, nechtěl bych brát zápas nějak týden před zápasem nebo pár dní proti takovému zvířeti. Jo, ale je vidět, že nebojí se. Nebojí se toho. Ondras tak se nebojí. No. Teď to smrdí smrtí. No, hlavně tam prostě není zvyklý bojovat dlouho. No, je to hospoda tohle trošku. Ale lidi to mají rádi. Lidi to mají rádi. Oba dva vidí, že UFCčko už na ně nečeká, tak proč si to neužít? Tak to rozbalit na domácí půdě. No, ty úděry z těch 100 sajstupů. Jako jde mu to hezky, tam jediný, co si myslím, tak tam bude hrát roli ta váha, že on by musel ty trefy fakt čistě, aby to s tím člověkem nějak otřáslo, nebo několikrát. Ten úder je hodně dlouhý a nemá tolik takovou energii. Musel by to jít fakt do protipohybu hezky, ale trefuje častěji a častěji. Tak on, Dan to ukázal právě na ty Královce, že přece jenom čím díl ten zápas bude trvat, tím to bude pro ně těžší. Zase takovýhle soupeři jsou nejvděční v tom, že člověk je schopný mlátit 4 minuty, ale ten člověk ti dá jeden úder a ukončí zápas prostě, i když si prohrával prostě 3 kola v kuse. Každopádně Ondra to dělá dobře. Dělá to dobře, no. Hejbe se, utíká. Pokud cítí, že není Dan vystartuje, tak tam hází ten úder. Musí tenhle ten fokus udržet celý zápas, aby si to pohlídal, ale zatím hezká práce. Vždycky, když vyletí po něm, jde do strany. Je ten úder teda hodně dlouhý a... Je dlouhý. Hezky, zase ten sajste tam malem padnul. Hodně se otáčím toho. Ty varo, teď to tam trefil. Brada je spodek. Tohle už smrdilo. Dan má tlak, ale čistější údery trefuje podle mě Ondra. Mm-hmm. Ale každý ten úder prostě smrdí krkolem. No, hezký zvýznutí. Hezký, zase ten sidestep. Teď ale natrefoval. Tady je vidět prostě, že když ten Dan jednou trefí, tak to s tím člověkem prostě úplně... S člověkem to zamává. A je na se zemi. Počítat, ne? Tohle by nemělo být. Nemělo by tohle být počítání. Správně to vyhodnotil rozhodčí. Já zase musí dát bacha, aby se furt neotáčil těma zádama po těch úderech, protože tam něco chytí do zátylku, tak to on může... Hodně, on ten... Přední hák hodně protáčí. Protáčí, no. Takže se vlastně otočí celé, zatím i ta brada, není to úplně technicky, jak by mělo. Může to padnout na zátyle. Tady za náma má fanklub nějaký. Já si myslím, že Danův fanklub. Menšího vzrůstu. Ale proč ne? Jo, je to Danův fanklub. Je to. No, první kolo za námi. Nechutná, trošku jako těžký nabodování, ale za mě čistější údery podle mě má víc Ondra. Určitě. Zase jsou to dvě rozdílné věci. Čistota proti tlaku, no. Tak. Čistota úderu proti tlaku a demolice, no. Ale myslím si, že si to kluci klidně mohli stihnout podle profi MMA strikingu Valej, že by to tomu uslušilo, možná by se mělo počítat. Ne? Tohle už asi jo. To už je počítání. Není, on to stopoval, protože to bylo koleno. Aha. Koleno na hlavu. Aha. Ne. Ne. Matoušek má pravdu, nebylo to na žebra, bylo to na hlavu. To jsou ty pravidla, kterými vysvětloval rozhodčí před zápasem, kterým je taky úplně přesně neznámé, se přiznám. Tak já věřím, že když to jedeš takhle na hospodu, tak v té situaci jako vůbec ani nevíš, jestli jsi dal koleno nebo a určitě to nebylo udaná úmysl. No určitě to. Ur...
Myslím si, že tohle je třeba cesta od Ondry, ty kopy, ne ty, na hlavu, ty low protože kicky, ty no. jsou pomalý, ale ty low kicky. Tím, čím může no, asi zpomalit. Tohle byla rána, ty jo. No, ale přešla přes hlavu, ne, netrefila. Jo, hezky to, ale to byl hezký pokus. Druhá. Se strašně otáčí. Strašně se hrozně otáčí. Do toho, je vidět, že do toho akurává celý svůj život. O to je úžasnější, že to ten Dan ustojí vždycky. Znovu dvakrát. To už musí být taky frustrující, když to prostě trefuješ, takže se protáčí, že to je taková bomba a že ten člověk prostě stojí furt. A nehne to s ním. A nehne to s tím. No, tohle nevypadalo vůbec hezky. Počítání. A tady už se počítá. Myslím si, že Ondra by měl fakt víc kopat. Určitě. By podle mě mohly fungovat. Víc to rozkopat. Zpomalit, zastavit vlastně Dana. A neskoušet to urvat, ten úder, prostě to pinkat. No a teď začne demolice u Spicka. Dve loket, který se nesmí. Škrcení. On vlastně může škrtit to MMA strikingu. Může ho poslat na zem a uškrtit, tak jak se to povedlo. No tak, cože? Tohle... On to zabalil. Ty můžeš jít, vlastně MMA strikingu, může jít do škrcení no, i na zem, ale musí to být jenom to škrcení. No. Daniel Novotný.